krásný den přeji u další mapy. V rámci série jedna linka z jedné mapy se pojďme podívat s autobusem MAN SD202 na mapu Liepāja. A ne tedy u fůru se zastavím, protože v tohle odkazu budete mít odkaz jak na Liepāju verze 4, která se chlubí tím, že nepotřebuje placené addony, což bohužel není potřeba, protože potřebuje minimálně X10 Berlín, placený addon. Ale verze mapy Liepāja 2020 potřebuje těch addonů o dost víc a hlavně potřebuje addon Metropole Ruhr, který stojí 35 euro. Tím, že nevidíte některé textury, tak za to se omlouvám. Protože instalace mapy byla velice zajímavá. Německé forum webdisk OMSI totiž nabízí Liepāju verzi 4 jako hotovou mapu, ale objekty tam chybí dost a dost. Takže jsem si právě půjčoval objekty z mapy 2020. A pak trošku musel editovat textový soubory mapy. Myšleno jako AI list, park list, protože to chtělo AI vozidla na dost nepříjemných místech. Ještě jsem neřekl, kam pojedeme. Pojedeme na Skede. Nastaveno už má. A protože tohle je lotyšská mapa, nebo respektive mapa zobrazující lotyšské reálie, tak tady budu mít takové ty speciální názvy. No a já teda ještě ukážu soupis všech linek. Takže i ve verzi 4 je tady linek dost a dost. A pro milovníky tramvaje tady máme jednu linku. A právě jsem vybral tuhle konečnou, ten Kempes, protože ta tramvajka končí někde tady. Jezdí tady KT4 a možná budeme mít štěstí a nějakou potkáme. Ale nemáme, máme čas si najet. Thank you.
co odnese k semaforům. A než jsem to stihnul doříct, tak možná ta zelená padla. Takže budeme zkusit skočit na další zastávku. Bohužel to máme bez hlášení, ale já si budu jako již tradičně na Ibisu to trošku posouvat. Jinak byste si to mohli číst. Vidíte hnedky první průšvih, protože nám tady autor nedal navigaci, kde je zastávka. Takže budeme trošičku hledat. Ale o to budeme mít dneska zábavnější. Hloupě, že se nám to trošičku hůř načítá. Nějak se s tím musíme pobrat. Jinak by tady měli jezdit buď to Van Hool nebo Solaris polský. A já si myslím, že je i někde brzy objevíme. Protože by měli jet proti nám. Jinak linka 13 má dvě varianty. Náš kurz, který jakoby jedeme, tak umí právě I13 a 13Ačko. 13Ačko by mělo být zřejmě kratší. A vidíte sami, že tady máme jakoby skoro 50 minut jízdy. Takže jako zrovna jsme trefili linku, která je docela dlouhá. A tak si spolu tu mapu pořádně užijeme. A ti, co by ji snad chtěli vlastnit, tak aspoň uvidí značnou část této mapy. Já protože nejsem Lotyš, tak vám tady asi nic moc nepřeložím. Že nějaký ty jména zastávek budu spíše hádat. No, když máte v zastávce, která nás jako čeká, napsáno Central Kapi, tak to slovo Central je přece jenom trošičku, řekněme, mezinárodní. Takže i zde by to mělo znamenat. Že uvidíme něco centrálního. Tak kde jste viděli, že tady hnuli auta v tom jednom pruhu něco dřív. Mě samotný to trošku překvapilo. Ale... Zřejmě tam někde v lobby bude sanitka. Musím nějak čarovat vysloveně. Sanitku za sebou slyším, ale jak jsem se bál nebo hnout do protijdoucí auta,
respektive protistojícího, tak jsem si tam vrcnul ohrobek a už to jelo. Tak, tady ještě se nezobrazuje trávníková textura, kterou tam ale spolehlivě mám. O to víc mě to štve. A my se stále držíme v blízkosti tramvajové linky 1, takže bych se šradně pletl. Kde jsem jako tam někde je? Tady je holka. Tak není za náma, škoda. Vítelně zase máme problém se sanitkama. Já mám tady jezdí trošku častěji, než by bylo zdrávo. Už chytli trošičku zbožiníčko. No, vybírám trošičku, už to jsou 2 minutky. Takže přejdeme do chvátacího módu. Kajpedas jela, je naše další zastávka. Před náma křižovatka. Křižovatka bez semaforu. Naopak teď už tady máme semaforovou. Ale zpoždění teda nestahujeme. Ale když už nic jiného, tak nám to začalo jet plynule, již. Což je asi ta nejlepší varianta. Venta sjela, bude další zastávka. Tipnuji, že bude tam někde těch semaforů. Ještě před ní má. Svět Infinity to vien brauten pardu. Wow, pardu je. Já hodíte se mi na to, že mám čistý omsy, nebo čistě vyčištěný. Už tam máme pinduláka opětovně z Karlových Varů. Což vypadá, že si to pinduláka tam dala i tahle mapa. Protože jedinou další mapu mám placený od Rehausen. A ta ho tam určitě neměla. Chce sem vejít a nepoškodit protijedoucí auta. Je trošku se zbytečně velkým obloukem, ale budiš.
můžeme zkusit pádě dál. Pangas i Jela. Kdyby vám ty názvy připadaly, že už jste někde slyšeli, tak Jela byly i na mapě Riga, kterou točil Rproky, pardon, na svém kanálu Autobusové simulátory. Venezuela bude naše další zastávka a myslím, že to budeme mít jako tady už chvilku rovně. Ops, tak tohle bylo osobně ostrý z té boční uličky. A to jsme ale jako na hlavní. Tak, ale dvě šipky to už není dobrý, tady se bude větvit. Takže si to budu muset pořádně prolínout. Tak bohužel máme ve skoro další hrcnutý obrovník. A tentokrát nás nikdo nepozdraví. Viditelně tu tramvajovou trať křižujeme tam a zpátky. Nedá, že by to byla ještě další trať. Tak, jak teď tady ty přednosti padají? Aha. Když tak si nemohl jet rovně, chlape. Tak, co v terasky? Všechny maršruty, byl nápis teďko nad šipkou, takže jasný, že musíme tudy. A opětovně se budeme dělit před zastávkou Petr Tyrgus. To znamená, žlutá na modrý není moc dobrá. Je
zranitelná, takže byly i linky s trojmístným pořadím. A je to máme proti sobě Solaris. Já jsem si sem přepsal třídveřový Solarisy. No. Z polského paku, protože samozřejmě autor chtěl jiný Solarisy, který jsem si neuměl sehnat. No ale ty načítačky, to je teda běs. Jediné štěstí bude, že až tyhle trasu jednou projedu, tak se mi to správně předpočítá. Protože jak jsem zoufale bojoval s texturama, tak jsem si smazal i souboru s přípravou PRT a RDY. Takže tyko omsíčko dopočítává. V podstatě si omsi předpočítá, jakéže objekty v daném místě mají být. Já se to takový souhrn. A pak jej dokáže načítat rychleji. Dalo by se říct, že si jen nakešuje, ale to by bylo hodně velké zjednodušení, protože to samozřejmě nekešuje. Tak další dělení a já to vidím, že pojedeme doleva, když tam ještě na ty nápisy nevidím. A jednosměrečka, no pane jo. Tak, parádička. Další zastávka je Liva. Všechny linky, vysy mašruty. No jo, a to je ty pravý úhle teda. Tak to jsme asi na... No to je stavěno 22, takže jedem. Všechno rovně. Ale no tak, já nechci brzdit. No. Boom. Prázdné tak už jsem pral červenou. Tady prostě to necháme zírku. Protože víte sami, že tam ten autobus se tam jako zašponoval doslova. A určitě pojede k nám. Nebo nepojede. Vidíme, jak se bude potřebovat trošku víc místa. No, líznul náš prout, to bychom se zčuchli, to je přesně o tom. Takže. Udělali to další, co jsme mohli, tedy nechali jsme mu prostor na jízdu. Já sice mám to momentálně crashe vypnutý. Ale chceme to jezdit co nejpoctivěji. A no, bohužel zpoždění už 4 minuty. Pēc darba, ko, ha?
Rigasila bude naše další zastávka a už se to začetlo, ale bohužel jsme uprostřed města, tak ty filmy tam tolika není. No, mě bych potřeboval jako zrychločtení. Než jsem našel ikonu napsanou 13, tak to teda trvalo hodně dlouho. Má tady nějaký útok. Možná trošičku zbytečně do prostředního pruhu. Takže tak nějak jako jsem očekával, že ten vedle nás bude odvočovat. Tak uvidíme, jestli bude nebo nebude. Protože to máme, dáme šanci, aby jel i rovně. No a zrovna. V rámci stání jsme mohli poslouchat jakýsi dialog, který přišel bůhý odkud, to mě překvapilo, protože to se v autobuse neděje, což znamená, že to autor nahrál pod nějakou postavičku. Na přístupu do autobusu si řekne o lístek a pak mnohem později dodá další slůvka. Zastávka je Hrajna Běla. Něco do nás oddělila 13 Ačko, a něco se nestačilo všichni do kde. Tady mi přišlo, že tady jsou semafory s odpočítávadlem. Tak to mě jako hodně překvapilo. Zastávka je Par Braukture, já aspoň myslím. Je to pro mě nečitelný slovo.
A my jako jediný pojedeme doprava, tak to je hezký. Tak se tam na tu křižovatku nasuneme. Gada i Jela je další zastávka, což je teda takhle. A teda vlastně teda moc dovolně projedem. Protože nikdo nechtěl nastupovat ani vystupovat. Pátá virus škola. A budeme se teda to s nějakou znosnou budovou. To jsme tady opravdu dlouho neviděli. No, tak tohle nedopadne dobře. Možná se to ten auták narve. Hi. Šipky se zanaly, což mě trošku překvapilo. A depo to je jasný. Takže do depa pojedeme, zvláště do zna bojového. To šipky asi patřily tramvaji, bych tak jako si odvážil typnout. Stávka stácia. Oh, Strex Andri. Ka vada. Ka slavia, to je okolo Viena. Tak uvidíme, jestli v neděli 26.6.2016 byly kolony. A když už tak jako si čtu ten horní řádek, tak jsem právě zjistil, že máme prázdniny. Lasaras Rivlai. No a cestujícím se nelíbilo, že jsme skákali přes koleje jako blázni. Tak tady to vypadá, že se nám silnice rozšiřuje na více pruhů. Toho využijeme a se to trošku rozpalíme, zpoždění máme 6 minut. A
moc to rozpalovat nebudem, protože vidím zastávku. Právě tu metalurgii. Ještě nám do toho omsíčko načítám. Zemněku jela, je další zastávka. Svítí nám zelená. Ale bohužel je tu třída, protože tady určitě zase hrbolatý jak prase. Viditelně budeme pokračovat ještě chvilku po tomhle tom prospektu. Já to mám jasné, jo, kdyby okay, odvíjeme. Jela, bude další zastávka, zřejmě na konci bloku tohoto domu. Jak viditelně jdeme někde na konci mapy, protože vlevo od nás už jsou kulisy. Ukáže se nám tady vrátila i 13ačko. Tady je naše druhá verze naší linky. Satik Smes Jela, bude další zastávka. Zatím ještě nevidím, ale vsadím se s váma o 5 korun pro pejsky, že bude ještě na tomhle tom rovném prospektu. No jo. Tak pejskové tentokrát získají 5 korun ne za nešťastné zrcátko z tramvají. Nýbrž za to, že jsem vyhrál takovou malou sázku. Na koukám, se mi podařilo i srazit zpoždění z 6 minut na 4,8. Takže na odjezdu to bude na 5 minutovka. Autobusu park. Máme napsáno na vrchu. Já mám na Ibisu něco jiného, takže bych se možná přejel. A v dále šipky, no. Takže je tam i zastávka, takže asi zastávka přijde dřív. Thank you.
to jste viděli semafory s odpočty, teď si tady to můžete prolídnout. Chodci tam mají odpočítávadlo. Ještě ty týku najít. Takový semafor s odpočítávadlem pro tramvaje a bylo by to úplně super. Kdo mě sleduje častěji, tak asi ví, na co narážím. Nějaká autobusová linka končí, že to je takhle obrovský záliv. Já se takhle podívám. Autobusu park. Pak už mi tady právě skočilo na bisu Kurins. Takže jsme na konci prvního sloupečku. Se soupisy našich zastávek. Už tady máme i vlakový koleje. Tak jako blikání tady není, tak to zkusíme opatrně projet. Ale hází to, hází to. Samozřejmě jako na schvál tam nějaký auto musí jet. Aby nám zabránilo projet to trošku širší cestou. Tady je taky vlikačky, prosím, bez závor, ale je to vlečka. Jo, solidské rány. Cukurinc máme za sebou. Máme zastávku, která je bohužel psaná zkratkou. Takže to vám nebudu předčítat. Musím dát vtěrku, protože to nevypadalo, že by se nás chlapec pouštěl. Tady je udělaný špatně stop z plína, je nám tady chlapec překážel. Jsem o svou jízdou, jsem ho trošku kvě navedl, aby mi tam vjel. Což se nám štěstí povedlo. Na kopne stěla bude naše další zastávka. Ještě do cíle cesty daleko, předaleko.
Je to překvapení, když si našlápnu jízdu a ono tam ještě dosy vzadu vystupuje. Ještě před zastávku Nezmala jela. Sedmačky trošku poskákali. Takže je vidno, že tady budeme chvíličku ještě pokračovat. Využívám toho, že jsme někde si v průmyslové zóně, že by tady ta 70 mohla být povolená. A zřejmě i byla, protože tady už je 50. Další zastávka je Tosmare. Je třetí zastávka v druhém sloupečku. Ještě tam nějaký pár zastávek bude. Tentokrát jsem si té červené kontrolky všiml, že nám ještě někdo vystupuje. Jen jsem poučku koukal po té paní ve filovém svetru, jestli nám na unu nechtěla jít na přechod. Nechtěla. To by taky bylo docela dost ostrý. Ale dá se předpokládat, že na příští zastávce Laboratore jela by byla zdravotnická pomoc, takže by k něčemu došlo. By nám možná pomohli, anebo taky ne. Nástupy už jsou čím dál tím menší a naopak výstupy čím dál tím větší, řekl bych. Když byly laboratoře, tak bude i lazaret, tedy lazareta sjela. Na chvíličku času se podívat tedy na silná nadělení. Což je možná i dobře, protože nebudeme muset dávat přednost, ale bylo by skvělé, kdyby ty auto se nějak pohly.
stávka G Baloša. Že se ze mě nějakej... nějaká autistická významná osoba. To je přesně ono, koukám na šipky a dopadá to špatně. To mě má asi zastávky se zkratkou, kterou si netroufnu lousknout. Ale myslím, že to poslední zastávka s dlouhým názvem. Že tam byly jenom dva kratinký názvy. Pak se mi nechce jet více jak 40, protože je to tady opravdu hodně ostrý. Už to vypadá méně zaplatovanějš. No ale víte, že i na vesničce máme zastávku pisy elektronickými. A budeme odpočovat. Takže vidět 70, takže to rozpálíme. Zkusíme naše 4-minutové zpoždění ještě na poslední chvíli před zastávkou Beverlíny. Ještě nějak trošku pokrátit. Že paní asi patří do klanu chuligánů, protože tam šla přes lavičku. Libie su jela, bude další zastávka. Jdeme trošku rovně, jak se hodně takhle vykla oko. Nám to krátí. Dokonce stovka! Hoho! Tak to vypadá na hodně dlouhý rovný úsek. Chudák teďko na náš maník. Že z něj vycedím teďko nějakou 80, když se budu hodně snažit. Samozřejmě mi to vyhodí na 75, protože má SD202 více jak 75 R. Chystají výstup. Což by bylo bývalo znamenalo, že už je zastávka velmi blízko. Ale co je velmi blízko takhle na širých lotyšských plání.
panečku. Je škoda, že tady jsem se nepodíval na kilometry, protože tady to bude hodně vzdálená zastávka. Já si myslím, že už ji vidím. Asfalt. Já jsem trošičku sjel do té ochranné zóny. Kam se dá uhnout, když se tam rozbije auto. Aterissanas Iekartas je další zastávka. Tam se teda hodíme očko. Že budeme vyzvět na horizontu, už se to dočetlo, teď už jsem se trošičku i bál. To by mě mrzelo, kdyby po 58 minutách našeho videa došlo k nějakému takovému hloupému pádu. Tak, už jsme si vybrali tuhle tu dlouhou linku. V následujících videích, totiž linky 13, budeme jezdit trošku víc. Ale to už necháme jako překvapení pro příští videa. Jak vidíte, že jsme tam napsaný asi na té tabuli sami, bych si jako tak typl. Je to následný ještě nějaký spoj. Měl 13 Ačko. Takže my jedeme jednou za hodinu, jako linka 13 a 13 Ačko jezdí tak jednou za hodinu. Jak to tak vypadá podle tabulí? A jak jsem říkal, jedeme do Skede. A Skede Římská 2 je naše nejbližší zastávka. Už se nám to opravdu blíží. Zaspotujeme do cíle. I s trošku s muzikou.
na spoždění neveselá jízda. No a já se s vámi loučím. Přeji vám krásný zbytek dne. A jak říkám, pokud se tuto mapu, tak buď to Liepaju verze 4, což jsme teď projeli, kde vás ale čeká schánění objektů, případně se jejich vypůjčování z novější verze a taky editace mapy. A nebo si můžete vzít mapu Liepaja 2020, která ale potřebuje hodně drahý placený addon, což je Metropole Ruhr. Jak se říká, tohle už nechám na vás. Krásný zbytek dne a někdy příště na viděnou.